Klavírní koncerty Antonína Dvořáka a Bohuslava Martinů jsme vybrali po dohodě s Suprafonem hlavně z toho důvodu, že myslím si, že speciálně tyto dva, tedy Dvořák má jeden klavírní koncert G-moll a Martinů tento má mnohem bohatší, ten má 5 klavírních koncertů a ještě další skladby se solovým klavírem. Tak myslím si ale, že tyto dva koncerty, tedy Martinův 4. koncert s podtitulem Inkantace a ten Dvořákův koncert, že se právem mohou pyšnit přídomkem ty největší ve smyslu významu české klavírní koncerty, které byly napsány. Dvořákův koncert je samozřejmě takovým velkým a známým příběhem v české klasické hudbě a v české klavírní literatuře, protože on vlastně má více verzí nebo hraje se ve více verzích. I Dvořák sám ten koncert ještě jaksi zpřesňoval a dokomponoval a cizeloval. Nicméně mnoho pianistů, kteří pak tu skladbu hráli, tak naznali, že je to, někdo říká technicky špatně proveditelné, nebo někdo říká, že je neproveditelné. Někdo zase říká, že to zvukově, vzhledem k tomu velkému orchestru, že ten klavír se hůře prosazuje. A vlastně toto je důvodem, proč se ten koncert i poměrně málo hraje na to, jak je hudebně skvělý, o čem jsem přesvědčen. Takže mým záměrem bylo vrátit se k té úplně originální verzi a se všemi riziky interpretačními, technickými ji prostě dostat do maximální dokonalosti a takto ji představit publiku na tom CDčku. Symfoniků se ukázala jako nesmírně šťastná už při tom nahrávání. Je to orchestr, který vlastně vznikl ze zrušené německé filharmonie Praha. A co je zajímavé pro nás je, že to určité postavení na pomezí, myslím umělecké postavení vlastně na pomezí toho českého nebo slovanského hudebního světa a cítění a toho německého, tak v případě tohoto orchestru to není jen proklamace, nebo není to jenom marketingová značka ukazující k té historii, ale je to skutečně pravda, protože zejména pod vedením Jakuba Hruši, který je už několika letým úspěšným šéfdirigentem tohoto orchestru, tak to těleso skutečně si myslím, že v sobě spojuje výborné vlastnosti obou těch hudebních světů. Je tam až nezvyklá měkkost na špičkový německý orchestr a taková spontaneita výrazu, ale přitom samozřejmě to těleso nestrácí schopnost té veliké přesnosti a preciznosti a určité myšlenkové vznešenosti typické pro ta německá tělesa. S Jakubem se spolupracuje fantasticky, to nelze jinak říct, protože Jakub je zaprvé člověk, který doprovody ke klavírním koncertům nebere jako doprovody, ale jako naprosto plnohodnotnou symfonickou hudbu. Což mimochodem speciálně u těchto dvou klavírních koncertů je velmi důležité, protože oni jsou oba koncipované hodně jako vlastně symfonie se solovým klavírem. To je první věc. A druhá věc je, že Jakub je člověk, který je ohromně šťastně rozpoložený mezi tvořivost a přitom preciznost. Dvořák a Martinů jsou skladatelé, které ten orchestr pravidelně hrává, ale samozřejmě, jak už to bývá, a bamberští symfonikové nejsou výjimkou, to platí celosvětově. Pochopitelně Dvořák je orchestrům ještě blížší, protože ho hrají častěji. Přestože Dvořákův klavírní koncert málo kdy zaznívá, u nás i v cizině by si zasloužil větší pozornost, tak je to mluva, která má blízko k tradičnímu německému repertoáru strukturálně, harmonicky, obsazením. U Martinů je to trochu větší úkol,
protože Martinů je samozřejmě hudba svým způsobem zvláštně na pomezí nejrůznějších kultur. Je to hudba českého skladatele, ale ovlivněná tradicí 20. století francouzskou, impresí, tím konstruktivnějším, civilnějším stylem francouzských skladatelů, stylem Stravinského, později americkou hudbou a kulturou, samozřejmě lidovou hudbou a inkantace, klavírní koncert číslo 4, patří do té nejpozdější fáze Martinů života a tam bych řekl, že je vlastně ty jednotlivé vlivy nejobtížnější rozklíčovat, ale přitom oni tam zůstávají a vytvářejí takový soubor zvláštních dojmů, který ale zároveň má velký otisk Martinů osobní originality. No asi bych našel málo koncertů, které jsou pro mě tak osudové jako právě inkantace. Ta moje osobní historie spjatá s tímto koncertem začala ještě daleko dříve, než jsem ho hrál, protože si pamatuju, jak tuším, že ve 3. ročníku konzervatoře nám tuto skladbu pouštěl můj milý profesor Navrátil, který nás učil dějiny hudby. A mně se už tehdy zdálo to dílo úžasné, naprosto mě to vyrazilo dech, vůbec jsem nevěděl, že v české klavírní literatuře něco takového je. Pak uplynulo x let a já jsem dostal jednoho krásného dne nabídku od festivalu BBC Proms v Londýně, abych toto dílo zahrál s BBC Symphony Orchestra a Jiřím Bělohlávkem na tomto festivalu, což mě velmi rozradostnilo. Samozřejmě to je jeden z největších festivalů na světě. Takže jsme zahráli tedy na Promsech inkantace. Od té doby jsem je hrál s mnoha dalšími orchestry, hrál jsem je s Českou filharmonií, no a vlastně poslední 2 provedení, co jsem zaznamenal, tak byly s Berlínskou filharmonií a Sirem Simonem Rattlem a poté ještě s Jeanem de Royerem a orchestrem Philharmonique de Monte Carlo. Já osobně považuji Ivo Kahánka za ohromně autentického a inspirativního umělce. Jednak je technicky svrchovaný a vždycky připravený a má široký repertoár a velkou znalost a má, myslím, i velký vhled, nejenom ten hudební, ale i emocionální do skladeb, které interpretuje. Ale mně vlastně na něm se nejvíc líbí, že on je svůj, že je za ním taková ta integrita umělecká, že pravdivě dělá to, čemu velice věří a vždycky sleduje nějaký vnitřní svůj hlas, co je správně. A není to jen hlas hlavy, ale i hlas srdce.